Ano, ano, dámy a páni, chlapci a děvčata, vidíte správně, jako kdybych viděl ty vaše nadšené tváře z toho, že hej, Hardy vydává další video, další NHL, další playoff, tentokrát doufejme poslední, díl první části, protože hej, je to sakramenský masakr, nebo co si myslíte, povede se nám v dnešním díle už vyřadit Pittsburgh, nebo naopak Pittsburgh sérii natáhne? Napište do komentářů, protože já bych tohle pokud možná rád už vyřešil co nejdříve, jelikož Pittsburgh nám právě tou jednou naší porážkou slušně zatopil. Na druhou stranu nás porazili v prodloužení a do té doby je relativně slušně rozšviháváme. Každopádně náš brankář si zvolil tuto výstroj, nebo řekněme přesně i tento dres, takže si ho dáme i na dnešek, protože hej, netajím se tím, že tyhle dresy jsou prostě absolutně nádherný a strašně se mi líbí. Každopádně popisky jsem vypnul, takže by nás to nemuselo rošit, mohli bychom mít takový, řekněme, více autentický vhled do hry. Chtěl jsem ještě říct něco dalšího? No, hele, jo, chtěl. Nejsem rozchytaný. Jsem pod vlivem léku, ale léky doznívají, takže je možný, že mě během videa chytne neskutečná bolest. Ne, nedělám si srandu. Fakt ty léky jsou na tlumení bolesti, která se krásně nic takový nezažil. A není to sranda, fakt to není sranda. Takže je možný, že to buď to v půlce utnu, dám si pauzu, anebo to zkusím přetrpět. Což by šel znát můj komentář. Ale pomalu se to začíná probouzet, takže bych to si jel nejradši. Opravdu co nejrychleji. Já hlavně ty léky nechci zneužívat, takže vždycky, jak už to nejde vydržet, tak si to dám, to pak většinou trvá hodinu, než se to zaktivuje, což je taky velká sranda. Rozchytaný nejsem, nahypovaný, ale jsem, protože jsem si zase pustil, řekněme, svůj sled oblíbených brankářských videí, které jsou Enio Nuno a hlavně Marc-André Fleury mi udělal neskutečnou radost, protože vychytal čisté konto a Golden Knights mají momentálně stav 3-1 proti Minnesota. Kdo mi ale neudělal radost, jsou naši hoši proti Švýcarům, to jsem, jakmile už to bylo 3-1, já jsem viděl prostě jak hrajou ty absolutně zbytečný fauly, nemohl jsem na to koukat, fakt jsem na to nemohl koukat, omlouvám se, ale mě prostě bylo zlé nechávat se vylušovat za to, že golman chytne kotouč do lapačky a vy mu do té lapačky klepnete a samozřejmě rozhodčí to potrestal, hele, proti tomu nic nemám, jsem jedině pro tyhle věci, když to trestá, ale proč ne, dal to jako sekání. Ale absolutně zbytečný fauly. Jakub Vrána, ten absolutně debilní crosscheck, kdy prostě my jsme si nemohli dovolovat oslabení. A takovýhle úplně zbytečný fauly neřeknu, kdyby zatáhl za záchrannou brzdu, že by z toho hrozil únik, nebo hrozilo z toho dva na nikoho, dva na jednoho. Mlčím a dávám palec hore, jako jo, hele, dobrý, fajn, vyřešený, jo, úplně záchranná brzda, ale tohle, co se dělo, bylo naprosto strašný. Já se zobradí dál. Tak budu koukat na všechny, ale jenom ne na nás, jako fakt nic ve zlým, ale je mi z toho špatně. Ta disciplína tradičně našeho nároďáku je absolutní otřes. Jinak krásně se nám baguje dress, by the way. Jo, takže myslím, že se na to můžeme pomalu vrhnout. Tak jo, každopádně můžeme jít na to s tím, že jak jsem říkal, my si dáme naše reverse retro a zatímco tučňáci si dají hockey fight cancer, protože minule jsme ho měli mít taky. Ať i Pittsburgh ukáže, že umí bojovat proti rakovině. Ne, nedal bych to obou dvou týmům souměrně, protože bych se z toho zbláznil. Já bych byl tak na prášky, že bych nevěděl, kdo to na mě otočí, kdo mi ho tam lupne, kdo naopak mi bude chtít pomoct. Ne. Jako takovýhle masochista fakt nejsem. Každopádně doufám, že dneska se nám zadaří úspěšnost, že aspoň zachytáme pěkně, protože a tím to máme, že první zápas dobrý, druhý nic moc, třetí dobrý a čtvrtý zase nic moc. A udělalo nám to tohle stvo, máme necelých 89%, což není dobrý a rozhodně bych rád, kdybychom to trochu napravili, jako jasně, jsme na tom líp než Matt Murray, ale já jsem golman, který chce Vezinu, takže jasně, chci Stanley Cup, ale kdybych si měl vybrat, tak možná víc jsou Vezinu, jako. Protože to je jako individuální ocenění, který jako fakt stojí za to a... Ale doufám, uvidíme. Každopádně rád bych zkusil takovou menší, jinačí taktiku, protože Crosby nás minule docela džukoval a nejenom Crosby s přihrávkama zpoza brány, kdy já jsem vždycky kryl tu tyčku, na který on je, na té straně. A teďka bych to právě že zkusil v obráceně, že... nebo jinak. Ne, že budu kryt druhou tyčku, ale že budu na středu a možná lehce vyjetý, kdyby náhodou chtěli přihrát na střed.
S tím, že koukám, že vlevo, levo dole mi to ukazuje, jako kdyby jsme hráli za Jacoba Troubu. Nebude spíš takhle. Já si myslím, že spíš ta hra mi ukazuje, hele, Jacob je ve hře, jenom bys o tom věděl. Zápěně vidíte ty popisky, jak jsou vymazaný, tak normálně mi to přijde úplně zvláštní, jak to tam najednou chybí, ale zase je to cool, nezlobím se, sice kolikrát nebudu vědět, že mě to boostlo tam nebo tam, což jako ještě potřebujeme třeba zlepšovat statistiky dolů, nahoru máme samozřejmě na maximum, potřebujeme samozřejmě zlepšit ty betony, samostatní uniky, vypichování, já nevím, to je chytání dorážek vlastně tady to nazvali, ne pokrytí kotouče, ale chytání dorážek. Samozřejmě tyhle ty věci se hodí. No, zotavení a tak to už je jenom samozřejmě pak zlepšat jenom v tréninku nebo v rámci stromu dovedností, takže. Ale rozhodně třeba to zotavení je fajn, protože kolikrát se stane, že to můžete vyrazit před sebe a s tom může být hnedka dorážka, takže čím větší má to zotavení, tím menší tam ta mezera, kdy váš golman udělá opět zákrok, takže. No, já rozhodně třeba, kolikrát jsem na tom právě, že i dostal gol. S tím, že to vypadá docela slušně na tom, že bychom mohli být i připraveni na možné NHL 22, které když by bylo na novou verzi konzolí. Ty kráso, tak tady jsem zazmatkoval neskutečně, když šlo vidět, že jsem nebyl připravený. Tady jsem nebyl rozchytaný, protože já jsem sice vychytal dobře, přesunul jsem se teda, bohužel teda pro mě, na jednu stranu jsem dal rychlej přesun, sklouznutí přesněji. Což se mohlo vymstít, pak jsem ještě dal rychle přesun na druhou stranu, takže jsem si ten kotouč, takže jsem mohl buď to uvolnit bránu a nechat možnou dorážku. Teďka jsem udělal dobře, protože přesně tam se sklouzával kotouč, ale zazmatkoval jsem, to nebyl reflex. Jo, to byl čistý zmatek. Tohle toho se bojím trošku, takže trošičku na té straně budu. No, teďka už nemůžu, ale. Výborně, tady jsem možná ještě mohl udělat krůček dopředu. Ale nevadí, dokud nám to nepadá do brány, tak dobrý, ale hlavně poučit se ze svých chyb a jakože ty chyby už bych měl mít dáno najetý. Tady opatrně, výborně, ale Jacobe, jako promiň, ale ty prostě ze situace, kdy jsi měl kotouč, tak jsi jim z toho udělal střelnou šanci. A teď tyhle jsme měli kotouč a zase jsme o něj přišli, jako hele, Pittsburgh hraje o všechno, my nesmíme polevovat. Ano, hrajeme na domácí půdě, což je jediný dobře, protože můžeme postup z první série, můžeme slavit s našimi fanoušky, což je skvělý dar, protože kdyby se nám to povedlo na jeden zátah, tak bychom to měli v Pittsburghu a je dost možný, že by nás tam ukamenovali, ale nebo minimálně ochranka by měla plné ruce práce. Kor teda jako nevím, jak u pittsburghských fanoušků, ale myslím si, že třeba u takových Islanders si dokážu žhavě vybavit to, že by nám opravdu chtěli nakopat prdel, protože Islanders to jsou takový trošičku burani. Jako pardon fanouškům Islanders, ale ne nadarmo jsou jejich fanoušci nejvíce nenáviděni. Jo, jako má to prostě své důvody. Ty kráso, teď se mu to odrazilo jako fakt pěkně, neříkám nic, Pittsburgh opravdu tlačí, protože jak už jsem říkal, Pittsburgh hraje o všechno, tady už není druhá šance, tady už je do or die, od začátku do konce pro ně. Tady máme zákrok, tam byla nakonec tam byla teč, ale vypadá to, že nám to právě i trošičku odsměrnil, nebyli jsme schopni kotouč podržet, ale jsme rádi, že jsme ho vyrazili, to je hlavní, každopádně Mary má možná taky jeden zákrok. No, i když možná víc, já si úplně teďka nevybavuju. Hlavně, že se starám o sám sebe, aby moje klec zůstala hezky prázdná a čistá. No, ty kráso, ale ty odrazy, to je něco, co si budu muset pohlídat. Nejsou to teda odrazy ode mě, takže já si nemůžu dělat jakoby nic moc. Ježiši Kriste, Filip chytil, tyjo. Jeden z včerejších střelců, kdy jsme vedli krásně 1-0, já jsem fakt věřil, že to zvládnem, ale teďka tyjo, Filip tam měl otevřenou bránu a bohužel nebyl schopen, ale jo, tohle byl ten zákrok, teč tam byla. Výborně, hezký, že se aspoň takhle trošičku vyhypuje náš zákrok, to je přesně to, co potřebujeme. Mě jako tu podporu od fanoušků, já hlavně doufám, jako, že PS5 verze už nebude mít takové hnusné fanoušky a hlavně, že ta hra už bude trošičku odladěnější, lepší, funkční a hlavně, že bije pro bude mít farmu. Jako fakt by to chtělo, já bych neměl problém s tím, že se dostanu do NHL a první rok bych si odchytal na farmě a pak jel do NHL, ono přece ta, jo, to je krásně ten mezi, já bych se rozchytal první v HL, pak bych dal farmu a pak NHL, no.
Páni, Filip chytil, že by to byl Filip, já si teďka nejsem jistý, jestli jsem viděl správně, jestli jsem poznal číslo, já nevím číslo Filipa chytila, za což se omlouvám, ale jo jo, je to Filip chytil, krásně rozebraná akce, Mary se ještě snažil hodit tam pořádný desperation save, ale na kotouč nakonec nedosáhl, možná, že byl moc rychlý a nakonec uvolnil prostor pro kotouč, to možná teďka uvidíme. Ale je super hlavně, že začínáme vedení my. No, on to vypadá, že on se možná i dotknul, já jsem teďka toho moc neviděl. Ale je dost možný, že nějaký ten kontakt s kotoučem tam přeci jenom byl. Uvidíme. No, do podpaží, no, byl fakt moc rychlý, byl fakt moc rychlý, ale kontakt tam byl. Kontakt tam byl, ale Mary byl moc rychlej, no. Mary byl moc rychlej, dá se říct, nebo takhle. Moc rychlej nebo moc pomalej. Kdyby byl pomalejší, má to rukou, a kdyby byl rychlejší, má to tělem. Takže jak si to vezmem, no, ale ono po bitvě je každý generál. Já sám vím, co to v bráně obnáší, že kolikrát být rychle přesunutý není úplně to nejlepší, nebo že to nemusí být to nejlepší, a kolikrát právě přesunout se pomalu vám může zachránit zadek. Takže úplně to samý, co jsem řekl. Jenom jsem to podal trošičku jen. Hornquiste, pojď, to zvládneš. Nenech se přesprintovat. McCann toho nevidím rád. McCann má na nás docela jako formu. On mi přijde i že docela ví, jak na nás. Výborně, krásně vyhození. Rychle vystřídáme nějaké ty čerstvé síly na led. Zbytek si odpočine, získá trošičku sil do nožiček. Ty kráso... Ty kráso, tak teďka mi obrana ale docela pomohla, ale ty kráso, teďka jak jsem musel trasovat toho útočníka. Teď jak jsem musel trasovat ten útok, tak tohle to si chci rozebrat, protože tady jsem měl jako i docela dost velký štěstí, že z té otočky právě nebyla umožněná střela, protože to není jako fakt nic, to není vůbec nic příjemného. Každopádně 6-6, já bych normálně i řekl, že my jsme byli aktivní méně, že Pittsburgh střílel víc, a tak ono to bylo asi ten jeden moment, ale rozhodně na tohleto se chci podívat. Protože tady Zucker jede, jasně přihrávka, one-timer od Hornquista, který by tam, myslím si, že ne, ale pěkně zblokovaný. S tím, že se to okamžitě odráží na Zuckera. Tyve, teďka musím pochválit Jacoba Troubu, že nedovolil okamžité zpracování, protože tady by ještě Zucker se nějakým způsobem dostal k one timeru. Tak já bych měl strašný problém, protože vidíte, že prostě polovina klece je volná. Ale Jacob mi získal docela dost času. Pak špatně přišel o kotouč a ve finále z toho mohla být ještě horší situace. Tady musím pochválit Zuckera za pěkné přikopnutí na hůl. Ještě zpracoval kotouč, ale vidíte, jak to tahal. A já jsem ho celou dobu pěkně trasoval. Nakonec jsem mu kompletně utnul prostor, že neměl kam, a ještě jsem tady dojížděl, ještě jsem trošičku přejížděl, on opravdu neměl kam, tady není vůbec ani kousíček místa, takže si myslím, že rozhodně skvělá práce, no, jenom do betonu, ale tady ještě mohla přijít, tady ještě bylo pěkné zpracování Hornquista, který nakonec zavadil o hůl Koiva, Mikko Koiva, a nakonec to nebyla ta střela, ale když se na to podívám schválně, no, jako prostor tam byl, ale věřím, že bychom to čapli, hlavně, že to nebyl gól a že vedeme 1-0. Na to, jakým způsobem se to stalo, se už historie neptá, může o tom být nějaká zmínka, ale vítězství už vám prostě nikdo nesebere. Což, hej, zaťukám si, protože ještě jsme nevyhráli a já to nechci zase zbytečně zakřiknout. Zase jsem viděl Dadonova, takže z toho nemám úplně radost. Víme, že Dadonov je na ledě, Dadonov nám taky tak trošičku zatápí, vždycky nám dá gol v tu nejhorší možnou chvíli. A výborně, my si dáme přesilovečku, takže můžu říct, že si dáme i možnou ještě delší oddychovku, mimo jiné, samozřejmě pauza mezi třetinami, ale ještě teďka nejspíše trošičku odpočineme. Výborně, každopádně ještě před zápasem jsem si dal mača. Matcha latte, jestli vám to něco říká, mám radši čistou maču, to mám rád teda před tréninkem nebo před zápasem, když hraju normálně, protože je to skvělá věc na soustředění, taková, řekněme, znatelně zdravější alternativa kávy. Třeba teďka už jsem se bál, že mi ještě projde, ale štěstí máme zákrok, jako dostat ve vlastní přesilovce, to jako fakt ne, pánové, to jako fakt ne, na tohle to jsou zrovna specialisti, naši reprezentanti, takže... Vám, že nám se takovýhle štěstí nestane. Výborně, skvělá práce, teď hlavně nedělat koniny a pokud možno ještě získat nám nějaké to pohodlné vedení. No,
Ale co se týče mači, tak jako super. Pak jsem si dal ještě půlhodinový šlofíček, dal jsem si 30 a cítím se teda možná i mnohem lépe než včera po jedné kávě, kterou si občasně dám, protože mi přijde, že mě právě nahypuje více než dost, hlavně ten komentář. Mača tohle co neudělá, Mača má ale zase mnohem delší působiště a přijde mi právě, že to soustředění je superový. Mača latte není úplně ideální, protože to není čistá mača, já mám mnohem radši čistější maču, kvalitnější, taky se mi docela dost připlácí. Chuťově teda není pro každého, protože to samozřejmě je tak řekněme hořký zelený čaj a já rozhodně jako nepodporuju sladění cukrem, protože já mám docela hodně rád zdravou stravu. Protože samozřejmě se věnuju sportu, takže chci podávat pokud možno co nejlepší výkony a samozřejmě chci, aby i ten progres byl co možná nejlepší. Úplně doufám, že se uzdravím co nejdříve a budu moc minimálně na hrazdy. Myslím si, že na chytání si počkám trochu déle, ale alespoň abych mohl zase začít cvičit, zlepšit svoji formu, protože od té doby, co jsem si skoro přetrhal kolenní vazy a pak jsem pomalu 3 měsíce marodil s tím, že jsem pak teda už ke konci mohl nějak cvičit, nějak se to dostával, nějak se srovnával, tak teďka se přišlo tohle, to se zjistí teprve po magnetické rezonanci, co mi je, ale vypadá to. Ty krásy, jsem měl fakt štěstí, dvě a další zákrok ještě. Kráso, ty jo. Pittsburgh, do čeho se dostává, to je masakr, jako a teďka už dvakrát měli otevřenou bránu a netrefili to, takže mám dost štígro. A to je hlavně opatrně, ale zatím držíme pěkně. Zase zaklepu. A jaká to dělovka, Mary, fenomenální reflex. Parádní semaforek, Mary, jako. Dobrá práce. Každopádně, jak říkám, čeká se na výsledek magnetické rezonance, ale už teďka už bylo pár podezření, ty se vyvrátili, já jsem si udělal kolečko u chirurga, u ortopeda, na urologii i na neurologii, ne nutně v těchto těch pořadích, jo, ale prostě nějak tam ty kolečka byly. A nikdo v podstatě neví nic teďka, ale je ale vždycky bylo nějaké podezření, to se pak vždycky v rámci vyšetření. Řekněme zrušilo, nebo spíše potvrdilo, že tomu tak není, vyřadilo, denajnulo, já nemůžu najít přesný český výraz na to, takže se omlouvám, to mi klidně napište do komentářů, ať si připravil se jako úplný trotl, že to bylo něco tak úplně jednoduchýho. Ty kráso, výborný reflex, no tam byla pěkná stahovačka, samozřejmě jsme teďka rozehrávali, protože to je moje klasika, že jo, já chci co nejvíc zdržovat hru, nebo spíše aby hra co nejrychleji odsýpala. A teďka je podezření na vyhřezlou ploténku, což by mohla být další půlroční rekonvalescence, což jako fakt doufám, že ne, já jsem třeba neskutečně zhubnul, přišel jsem možná i o více jak polovinu, o 50% své svalové hmoty, já jsem řekněme byl takový docela šlachovitý, no a teďka jsem spíše jenom, jako kdybych navštívil koncentrák na dovolenou, jako nic ve zlým, jako to samozřejmě jako nemyslím to zle, jo, ale prostě tomu tak je, tyve, výborně, další skvělý zákrok z naší strany, jako Pittsburgh se opravdu nevzdává a dostává se do kvalitních šancí, nemá vůbec špatné střelecké úhly a já jsem z toho popravdě velice nervózní, kor když vidím Jakova troubu s pukem, tak nebudu lhát, ale mám z toho tak trošičku vlhkou zadnici, ne protože bych se potol, ale protože se potím až tam. Tolik k vysvětlování, já myslím, že více už nepotřebujete vědět, že už jako asi fakt ne. Každopádně, hej, tyjo, furt jenom jednobrankový náskok, furt jenom 1-0. Velice, velice vyrovnané utkání, jak říkám, my tlačíme, Pittsburgh tlačí. My jsme v podstatě měli štěstí na přihrávku a výbornou trefu Filipa chytila. No, teďka jsem vůbec nevěděl, kde kotouč, takže jsem se snažil jenom pokud možno zakryt co nejvíce místa, samozřejmě i sklepnout betony, aby nebyl žádný prostor mezi nohama. V minulém zápase nám právě Dedronov takhle vstřelil snižující gól, který pak i nabustil Pittsburgh k tomu, aby nakonec ještě vyrovnali, takže kdo to nevěděl, tak pardon za spoiler, ale
nemají se přeskakovat góly. Teďka nás každopádně komentátoři právem chválí, protože teďka jsme měli fenomenální dvouzákrok. Chvíle mají trošku přemýšlím, že bychom možná mohli pozměnit náš build na specializace, že bych tam možná dal to zlepšení po určitém počtu zákroků. Na druhou stranu, my to asi tak často nedosahujeme, takže to asi je úplně zbytečné pro nás. Nevím, jak to, že nebyl problém mít 25 zákroků úplně v klidu, pravidel, více jak 25 zákroků ve 20kách, jsem se vidět na 20kách, tomu tak není. V tom nastavení mám v podstatě identické, když on každý díl potřebuje takovou trošičku menší změnu. Výborně, hra se nám po dlouhé době zastavuje. Díky upsideu Pittsburghu, no a nám ještě zbývá 2 minuty a 20 vteřin do konce druhé třetiny. Kdy mi přijde, že Pittsburgh právě začíná přitvrďovat více a více, protože opravdu už smrt jim doslova sahá na paty, už je škrapká na patách. A oni ví, že ta se natahuje stále více, až je nakonec chytne za kotník a bude je chtít stáhnout sebou do hlubin pekel. Do hlubin pekel a zapomnění pro tento ročník. Výborná přihrávka. Zase pozor, tohle to byla hodně zbytečná chyba, ale výborně, ještě máme kotouč, ještě nějaké to... Výborně, tady jsme získali dostatek času a je možný, že Pittsburghu jsme tím zmařili šanci k konci třetiny. Teďka ještě tady mohla být nějaká šance, já jsem okamžitě rychle zasáhl do pozice rozkleku, protože to byla opravdu velice zblízka schválně, když se na to podíváme. Tak hele, tady byl ten souboj. A samotný Crosby se dostal ke kotouči, vidíte, že tam prostě ten prostor byl. A jsem se snažil okamžitě sklepnout, je možný, že bych to nestihl, ale jo, zase byl prostor u tyčky, já věřím, že on by mi ho tam šibalsky možná i pod lapačku nebo nad lapačku střelil. 14-14, takže wow, opravdu velice vyrovnané utkání, ale těch střel je opravdu málo, mně to přijde i zajímavé, že jich je opravdu tak málo. Nechápu, ale tak se asi si nemůžu tak myslit, že výborný blok, to je něco za co naši obranu musím rozhodně pochválit, protože to blokování střel je v dnešním utkání opravdu skvělé. Výborně, tady mám určitě kam rozehrát, takže se tak rozhodně stane, bohužel jsem se přihrál na Jacoba Troubu, takže doufám, že tohle nebudu hořce litovat. A zatím to vypadá dobře, už jsem chtěl říct, že to vypadá, že bych mohl, naštěstí ne. Poslední zákrok jsme měli krásný, jenom jsme si tak krásně nastavili lapačku pro kotouč, přikryli jsme, žádné velké drama. Takže skvělá práce z naší strany a samozřejmě i ze strany naší obrany. Crosby opět vybojoval kotouč pro svůj tým, teďka na to Pittsburgh zakládá útok. No ty krása, tohle by bylo hodně těsný, ale tady jsem byl připravený a ne, my máme možná zraněného hráče, to mi neříkej, ty krása, teď on chtěl chudák na levou stranu a nemohl. Hrajeme strašně dlouho v oslabení. Už si mohl možná zůstat ležet, kamaráde. Výborný blok další, tohle to věřím, že byl vyrovnávající gól. Tyjo, ta obrana dneska. To opravdu hodně musím zaťukat, protože ty kráso, ta dneska dělá, co jenom může, doslova cítí to hrozící nebezpečí ze strany Pittsburghu a snaží se ho jakýmkoliv způsobem odrovnat, no. A tohle, tady jsem měl zase pomalej reflex já. Já jsem si prostě nevšímal toho hráče na druhé straně a samozřejmě kdo jiný než Patrik Hornqvist, jeden z těch, co nám zatápí celé playoff. Ale on měl jako fakt skvělý úhel, on měl fakt jako výborný úhel, ta přihrávka mu tam krásně došla. Já jsem byl možná tak na hraně, no ty krása, tohle bylo fakt natěsno. Jo, zakřikl jsem si to sám. Chválil jsem naši obranu, už jsem začínal i sám vidět to čisté konto a tady jsem strašně pozdě zareagoval, vidíte ty Hornqvist, prostě polovina brány, já jsem se sice už zvedal, ale vidíte, že až v ten moment, co kotouč se dotýkal naší sítě, tak já jsem tam teprve měl vyrážečku, takže sakra špatný z mojí strany. Abych si měl víc hlídat ty strany, to je přesně ono, proč já se rozchytávám, protože na to vždycky
podvědomě zapomínám, to je takový trošičku si zajet a abych právě snížil pak tu trasu na, na ten přesun. Ale takové právě, je to, golman je právě celkově věc postavení a reflexu a to právě i takhle v NHL. Samozřejmě je to i hodně o štěstí, protože pokud dostanete tým, který prostě střelí jeden gól za zápas a víc ne, tak no to se prostě strašně špatně vyhrává. Já když vidím Mariho, tak Mari nám rozhodně tenhle ten zápas nebude chtít dát zadarmo a věřím, že tohle to rozhodně Pittsburgh nakoplo. A já si teďka rozhodně můžu jenom sypat popel na hlavu. Protože tohle to byla neskutečná chyba z mé strany, to jsem rozhodně mohl mít. Mohl jsem si připsat jeden skvělý zákrok. Podržet náš tým, zvednout morálku. Ale škoda, jako strašně velká chyba, nejenom z mé strany, ale i ze strany obrany, samozřejmě to bylo chytatelné, takže právě proto říkám, že i má. Ale mrzí mě to, fakt mě to mrzí, protože jak říkám, jsem prostě začínal cítit to čisté konto na jazyčku, je to fakt jako něco, co si strašně přeju. A obzvláště v playoff čisté konto, už jsem si říkal, hej, zahraju si na Fleryho. Ani náhodou, na Fleryho si rozhodně nezahraju v dnešním utkání. Montenor, Johansson. No, ty kráso, výborné zachycení. Se bohužel střídalo, ale bylo by krásné, kdyby se nám povedl nějaký ten hezký únik. Každopádně mi přijde, že my už se vůbec ani nedostáváme ke střelám, že Pittsburgh teďka i spíše jako když začíná betonovat. Teďka naštěstí přihrávka neprošla z důvodu offsideu, ale... zase z toho nic není, tohle je velká škoda, to je zbytečné odezdávání kotouče, aniž bychom z toho cokoliv vykřesávali, ale výborný hit. Krásná dělovka, skvělá práce, 6,5 minuty, doufám, že se nám ještě podaří jeden gol vsítit. Pěkný pokus, troška toho místa tam byla. Obtočení a možná ještě dohráška, ale Mari připraven. Jak říká Mari, nám to prostě nebude chtít dávat zadarmo. Mari nám to nebude chtít dávat zadarmo. Ty krása, tak tohleto... Jako Pittsburgh mi ukazuje, že já tam mám mezery, ukazuje mi, že ty místečka tam mám a rozhodně... Rozhodně tam ty nenápadné střely létají a myslím si, že v dnešním zápase je opravdu veliké štěstí, že neprohráváme, hlavně díky naší obraně, která opravdu hrála solidní hokej. Ale samozřejmě i z naší strany se podařilo. Výborně, teď jsem se strašně bál, že se to ještě zkusí přetáhnout na druhou stranu. Hodně jsem přemýšlel na to, že hodím jeden pécek, že prostě vystřelím nohy na druhou stranu. Dobře, že jsem tak neudělal. Ačkoliv bych se tím možná jenom pojistil. Možnost na druhou stranu, kdybych to udělal ve špatný moment, tak by mi to prošlo spodem. Ty krásno, jsem tak blbě odjížděl. Ale skvělá vyrážečka, výborný reflex. Dadonov už zase měl na čepeli možnosti býti hrdinou opět a znovu pro svůj tým. Naštěstí naše vyrážečka byla rychlejší a přesnější. Výborná hra tělem. Krásná likvidačka, přesně to, co potřebujeme. A neříkej mi, že půjdeme do třetího prodloužení této série. Neříkej to. Kdyby mi tohle někdo řekl předtím, tak tomu nevěřím. Ty kráso, tyhle ty nenápadné střely, to je opravdu utrpení. Tak jo, pardon za menší střih a jdem zase na to. Tak to je výborný, no to jsem to evidentně musel střihnout v ten nejlepší možný moment. Ale dobrý, nebyl gol, protože to bych se šel zazdít jako, to bych se fakt šel zazdít i ve 13 vteřin dokonce, my fakt půjdeme do prodloužení, už zase. Ne. Fakt jdeme zase do prodloužení. To nemyslíš vážně. Ty kráso, Mari! Jako to už mohlo rozhodčí nechat, jako nevím, co zvládneme za 1,2 vteřiny, ale budíš, já už můžu dát hezky aspoň v klidu ruce z ovladače, protože tady už se nic nestane. Time comes to an end, that means we've got some overtime coming up.
18-17. Hele, pořád jsme ten úspěšnější golman, jako asi něco. Ale nedivil bych se, kdybychom skončili s 90%, což jako jo, zlepšil by na to staty, ale já chci vyhrát, hele. Já chci vyhrát, já už chci prostě v dalším duelu novýho soupeře, já už nechci Pittsburgh. Já už jsem se Pittsburghu fakt jako přežral. Jako 5 zápasů v řadě jenom proti Pittsburghu. Já už Crosby ho teďka nemusím chvíli vidět jako proti sobě, jako fakt nebudu lhát. Ty krása. Jako hele, ono už to zase začíná, oni prostě i zkoušejí nahazovat, aby se to prostě odrazilo a tam byl nějaký a tam byla nějaká fancy dorážka. Pěkně, pěkně obrané, Ginzel si dával na čase střelou a nakonec si ani nevystřelil. Výborná práce, výborná práce. A my se zase necháme taky pěkně obrat, aby to nebylo málo. Jako rozhodně doufám, že my jsme teďka ti čerstvější, protože Pittsburgh si bohužel vykřesal, tyhle, kdybych vyhrál zápas 1-0, to by bylo tak skvělý. Ale ne, já prostě musel pustit. Druhá tyčka, to nemyslíš vážně? To nemyslíš vážně, já mám normálně dneska fakt jako neskutečný štígro na jednu stranu. To nemyslíš vážně. Taková tečka. Jako ten Pittsburgh teďka ale fakt tlačil jako skvěle, ale ty kráso protečnout nás. Oh. Dadonov. Dadonov. Já mám pod 90 ještě k tomu, no to mi ho obtoč kolem kolen 6x a říkej mu malá ty vole. Wow. No. Tohle je strašná škoda. Ty kráso, Lindholm, 2 asistence, no, zaslouženě. Tohle jako mě fakt neskutečně mrzí, ale tyjo, tohle to byla ta největší škoda, tohle byla tak největší škoda, tady fakt stačilo, aby si obrana pohlídala. Jo, jednu záležitost navíc a ty kráso, to, ale tohle to byla ale hodně nenápadná teč, no já jsem nestal úplně ideálně zase, jako jo, neříkám, ale Dadonov, výborný průjezd, jenom taková lehoučká teč, mi to letělo přímo do lapačky, ale mi to krásně tečnou pod lapačku. Výborně, mezi ruku a nohu. Tohle zareagovat je takřka nemožný. Zatraceně, ty kráso, to bylo tak pěkné utkání, tohle je fakt strašná škoda. Hodně mě to mrzí. Ty kráso. No, každopádně, pardon za další stříhané, teďka ke konci 89,5, aspoň ten jeden zákrok, kdybychom měli, ale hele, zvonili nám tam dvě tyčky, dvakrát jsme tam měli otevřenou bránu, Pittsburgh to nebyl schopný dorazit po našem zákroku a ty krása, hele, máme fakt strašný smolík. A jako máme fakt teda strašnou smůlu, trošičku jsme si přilepšili, ale 3-2, Pittsburgh nakonec snižuje. Já teďka natočím asi okamžitě ten další, s tím, že si jenom napiju, protože mi vyschl v hrdle. Teď máme najednou Hockey Fight Cancer, já vím, že na to možná přinese štěstí, ale já Hockey Fight Cancer jako... Hele, já si to brát nebudu, vezmu normální drezy a budeme v klidu, jen se podíváme. To není vlastně v knize výsledků. Je to ve statistikách? Jo, je to ve statistikách, já jsem zase zapomněl, že to je ty krás, ale 2-3 takový snížení. Winnipeg teda má jistý, že postupuje. Duel Blues Dallas se trošičku zdramatizoval, tuším. Anaheim postupuje. Oilers nakonec vyhráli, tyjo, Hurricanes postupujou, u nás je to taky dramatizovaný.
Tampa nakonec otáčí sérii a uvidí se, jestli teda postoupí Tampa nebo Montreal, jestli někdo může vyřadit Tampu, tak to bude Montreal, opravdu radši bych hrál si proti Montreal než proti Tampě. No a Buffalo, Buffalo má taky bodík. No tohle série vypadá zajímavě, mohli jsme si odpočinout, ve finále pojedeme možná na všechny zápasy. Každopádně dámy a pánové, vám děkuji za zhlédnutí dnešního kousku, případně se vám líbil, nezapomeňte zanechat like, po případě odběr a já se na vás budu těšit zase příště, tudíž zdarec!